se to rýme. Nevím, jak se to vyslovuje anglicky nebo po česky, ale asi je to na způsob římu. Jinak vás vítám na Twitchi, na YouTube, na Facebooku výjimečně a na Mixeru. Záleží pak, kde budete chtít se dívat. No a můžete se mnou prožívat tento příběh. Hlavní hrdina, abych nezapomněl, tak nemluví, vypráví to za něj hudba, vítr, cikády a tak dál. Jsem na to sám zvědav, nikde jsem nic neviděl, jenom jsem viděl pár obrázků, tak mě to zaujalo. Tak abych si neskazil svoje první i poslední. Pokud se mi to podaří, tak to odstreamuju, nevím ani jak je dlouhá hra, tak to odstreamuju celý. Kdyby ne, tak to bude jako z Heavy Rain a doufám, že tam nebude moc nějakých moc lagů nebo trošku více pixelů. Mělo by to být tak nějak jakože v pořádku. Jinak další věc, vysílám v OBS Studio. Pokud byste chtěli vědět číslo 23.2.1, 64-bitová verze se svým kodekem a na 1500 přes procesor, kdyby náhodou někdo lejpal. Toť asi všecko. Ještě si tady něco povypnu a jdeme na to. Nebo jdu na to. Samozřejmě, já už to samozřejmě mám zarytý v hlavě i v puse. Chat budu sledovat, takže můžete psát. Není žádný problém. No, nevím ani, co tam je. Grafika. Nejdřív to zkusím dneska na tohle, jinak se pokouším na 60 streamovat. Samozřejmě počítám, už zase to samozřejmě, spočítejte mi to, kolik samozřejmostí tady bude. Že YouTube bude mít problém, doufám, že mě to nezabanuje. A kdyby tady bylo něco tmavšího, tak já to radši zesvětlím. A potvrdíme to. Mělo by to být snad hotový. Ano, chci to uložit. Audio určitě budu muset stáhnout. Hudbu dáme na míň. Nevím, to stejně bude vadit, nebo víte co, já to nechám takhle. Tak asi. Je to uložený? Tak jo. Příjemnou zábavu se mnou, sledování. Když budete chtít, tak se mě můžete ptát dneska na cokoliv. Ale tohle je na permaban. To už cítím. Náš hrdina se ocitá po tom, co se probudí na této pláži s obličejem zarytým v písku. Tak vstávej. Že bych ho měl probudit, zkusíme to, jestli půjde ovladač. Já už jsem si na to nějak navyknul. To můžeš reagovat. Už vstává. Spíš nemá jazyk, proto nemluví. Zdur z Bedvíku, doufám, že tady budeš celou dobu. Asi ne. Dneska jsi měl přijít. Vlastně možná zbyl na tom Heavy Rainu. Jo, bylo to dobrý. Kdybych náhodou nebyl slyšet, tak prosím tě napiš, dík. Asi sem ne.
Když je na tom obrázku ta věž, já se k ní nějak musím asi dostat. Kat. Nikdy jsem to nehrál, jo, je to prostě premiéra, kterou... Jo, teď jsem byl na Spider-Manovi Far From Home. A dobrý? Já mám taky Spider-Mana, ale lidi by určitě neměli zájem, tak to asi streamovat nemá cenu. Půjdu podle instinktu. To tebe boží? Já měl vždycky rád Spidermana, ale nemám rád, když běhá nahatej. V trenkách. Hele, Lara Croft. Samozřejmě nějaká originalita tady je, ale není tady úplná. Jsou tady nějaký puzzle, takže já tady budu určitě něco plnit. Jak se ti líbí náhleďák? Přemýšlel, aby to za něco vůbec stálo, tak aspoň trošku. A tu lišku, co mám na tom náhleďáku? Ovce, pojď sem. Pásli ovce, valaši, prase v naší salaši. OK, nebudu se chvíli hejbat. Jenom tak trochu. Milý brachu. Zatím stream drží, což jsem rád, je to v zeleným. Trošku lítají FPS, ale nemělo by to snad být hrozný. Já chci chytit to čuně. Je tamhle nějaký waypoint. Určitě tam budu muset jít. Dobré, Jorším si to posudeš to. A nebo ti to řeknu zpětně. Nazdar, Krištofe. Díky moc. Ty jsi asi dobrý kluk. Já jsem obyčejný člověk, jako jste obyčejný vy. Snažím se s váma bavit. Což málo kdo v dnešní době dělá. Je mi jasný, že neodpovím všem, jo, nebo ne, najednou. Takže tady je nějaká liška, s liškou se setkám do háje. Že mě sejmeš. Zůstaň. Táhně pryč! Tak vážení, já se vás chci zeptat, chtěli byste teda taky na mým channelu, až tohle dotočím, Spidermana? Ale nevím, jaká bude kvalita, to vám slíbit nemůžu. Počkat, tady by to mohlo jít, ne? Bych se mohl dostat. A děkuju každému, kdo sdílne. Jej. Jo, tam se dostanu, ale já jsem tady na tom kopci. Zahraju večer Fortnite. To víš, že jo. A že bych udělal anketu a před každým streamem by se vám to tam zobrazovalo. Bylo by tam ano, ne a bylo by to chcete další stream, jakože po tomhle, až by to bylo dotočené. Takže já se musím vrátit. Bych odehrál Spidermana. Dokonce mám Deus Exe, ale to nikdo na to asi nepřijde. Nazdar, Bublinko. Bublinko, mám pro tebe možná dobrou zprávu. Co kdybys jsem řekl, že bude návrat na server, ale nevím, jestli to má cenu. Jen tak jako, že budem hrát, že jo, nebudem to hardit. Server stále funguje. Já si dojdu pro tu lišku. Mě zajímá, jestli ji můžu sebrat nebo ne. Jinak vás upozorním, díky za sdílko. Další věc, Mixer
YouTube, Facebook fan a ještě Twitch. Takže kdyby se náhodou něco stalo, YouTube by se to nelíbilo, tak se nemusíte bát. Na těchto 3 to tam určitě zůstane. Hele, červená karkulka. No, minihry, ale s kým? Počkej, já chci nahoru. Třeba s tebou? Dobrá, já bych řekl, že to tady musím podplavat. Nahoru. Abych se sem dostal. Tak vylez. Jo, super. Víš, jak já jsem špatnej. Zkus mi říct parkour a já si radši vezmu párek. Trošku mi to začíná připomínat jednu fakt dobrou hru, jak ono se to jmenovalo na PlayStationu. Má to vyjít i taky na počítač. Jinak další věc, vás můžu upozornit na to, pokud nemáte claivenutý na Epiku a máte teda Epiku chat, já vás k tomu nenutím. Každá hra, co je legálně, tak je dobrá. Tak si můžete claivnout novou hru. Striker, jo, 2007, my jsme spolu hráli. Já mám radši, když máte stejné niky, ono se to pak blbě hledá, když si chcete zahrát. Jo, sem se nedostanu, okej. Tu mi dropuje hra. Na streamu všechno v pořádku? Děkuji za zpětnou vazbu, vy umíte vždycky odepsat, teda kromě Bedvík občas napíše. Dělám si srandu. Takže dá se tu běhat nebo něco, abych tady... Tady to půjde. A to, že kluk nemá jazyk, tak je hbitej, jak hajice před porodem. Kam mě dovedeš? No tamhle je další liška. No, takže mám 2 lišky. A další taky, co by se vás chtěl zeptat, pokud tady teda budete, že abych byl moc rád. Tak bych rád dotočil, kolik, ještě 2 mě chyběj. Dejme tomu tohle třeba na celý zátah. Tamhle nahoře, ale tam bude to čuně, nesekej se. A pak dostanu asi lištičku. Trošku jako malý princ tohle. Ale nemůžu to s tím srovnávat, že jo. Jo, už jsem si vzpomněl. Iko. Hra Iko. Počkat, tam bude to čuně. Pane divočák, paní prasnice. Já vám 1 žeton, běžte si zahrát na automat, prosím. Ach jo. Nepůjde to očurat? Schválně, jestli najdu nějakou jinou cestu jen tak, a pak půjdu hledat. To je vidět, já toho tady vidím. Nebo že bych šel do ty věže, zkusit se tam nějak dostat, počkat. Jo, tak když nemůžu tam, musím jít jinam. OK. Já už jsem chtěl předevčírem tohle streamovat. Aha, tady jsou zvířata. Heleme se. Jo, jasně, já už to chápu. Nechte mě! Rodina bezdomovců příšer. Čeho možného? To dám. A už nepustíš? Běž. Děti! Žvanec! Jsem tam nemusel ani líst.
A každému děkuji za palec. I sdílení. Děkuji moc, Krištofe. Já z Striker. Ne, fakt si to nějak přepište, abych to mohl přečíst. Ulehčíte mi to, děkuji. Ne, že bych byl línej, jo? Počkat, ještě mi chybí jedna. Že jo? Jo, jedna. A pak budu mít lišku. Možná. Tamhle vypadá, že se dá dostat nahoru. Můžeš nahrát i mapu? Ty ale línej, jo? Já strašně línej, já si dělám náhledy a všecko. To můžeš udělat mapu, no? Až nad ní špekuluju tak přes týden, že bych jakože občas pustil Minecraft, ale já toho mám tolik roztočenýho, že nevím, jestli se to do toho dá nacpat. Takže... je ta jedna. Tamhle. Počkat, ale pokud tam je nějaká cesta jest. Vážení a milí, pokud dokážete poslední end stream. A tamhle je taky liška. Že k ní se nedostanu, že? Jak můžeš dostat moda? To je klasika, ne? Musíš znát pravidla. A seš tady, jestli se nepletu, po třetí, ne? Jednou zbyl na Twitchi, takže vlastně po druhý. Nechci kecat, jo? Já jsem to viděl. Jo, tamhle. Po pátý, vidíš to? Tak až tu budeš na 10. stream, nebo 8. stream, jak bychom to provedli? Dokša, jak já se tam dostanu? Ale tady to možná přeskočí. Tak se mě zeptej. A já bych to udělal spíš na Far Cry. A nebo když budeš tady pravidelně, což se snažíš být pravidelně, ale nejde všecko. Ne. Moment. To musí nějak jít. Utíká jak starý dědula! Oběž dolů! Dobrá. Jako takhle ti můžu dát moda, ale dneska to nejde, protože to mám otevřený přes tu službu, proto když se podíváte do popisku, tak tam nejsou háčky a čárky, jenom občas. Mě spíš zajímá, jak se dostanu sem nahoru. O! Chtěl říct chobotnice, ale jsou to meduzy. Nahoru to nezvednu. Teď já na to přijdu. Počkej, tam už nemůžeš? A tady taky ne. Moment. To je bariéra. Bariéra. Takže, jestli chceš něco ze shopu, tak mi řekni. Krištofe, díky moc. Jakože bys mi poslal zpětně k narozeninám, jo? To? Tak se mrkněte jen tak jako, já vás k ničemu nenutím, že jo? Bych si ani nedovolil. Takže, tamhle je. Tady na tu skálu se musím nějak dostat, ale jak? Zkusím oplavat a uvidíme.
Kdyby ta žena, co tady děcko... On to nejde, OK. Kdyby to šlo, tak tam vylezu jak ten. Jak on se jmenuje? Prince of Persia. Viděli jste film? To není zas tak špatný. Že nikdo nenapsal, jestli hra je dostatečně slyšet nebo je málo, a jestli tak já jsem slyšet, protože aby to nebylo zase moc potlumený. Ale ono to asi bude stačit. Tady nevylezeš? To je škoda. Hop! Tak ne. Je to slyšet? Díky Bedvíku. Musí tady být nějaká cesta. Ale kudy? Je celá blbý, když nevíte, probudíte se a nevíte, že jste... Tady jsem nebyl. A soutězka, pozor. Ne, já mám strach. Tohle bude blbý, hop. Že prostě nemluvíte, podle mě má i ztrátu paměti. A to se vyprdněte tady, hlavně se snažte psát česky. Čau. Tuhle nevezmu. OK. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeden mám. Dobrá. A za další, já když něco streamuju, tak to streamuju hned. Protože mě to pak nebaví, že jo. To se s tím moc pohnul. On se něco děje. Moment. Ne. To je fatál tohle. Tak si řekni, já nevím. Kup mi řidičák na triko. Ale tamhle nějaká soška. A Forzu, tu jsem zkoušel demo, ale nestreamoval jsem to. Takhle, já vám to řeknu úplně jinak. Já bych streamoval jakoukoliv hru. Třeba i PUBG nebo tohleto, ale u PUBG tam je problém, že ono to pak strašně pixluje a já to nemám rád. Nevím, jak to může někdo sníst, já vím, že to je tady třeba, že se mi zalagne stream, ale to bývá kvůli třeba OBSku nebo Streamlabsu, teďka proto jedu přes OBS Studio. Sice ta kvalita je trošku horší. Takže ale proč mám procházet tady tudy? Lidi, že bych šel nahoru. Pošleš mi holku. A bude moc hodná, přítulná. Hele, další item. Já jsem to sebral. Pozor, jeden úlomek. Já chci vejš, ale... Musí být aspoň tak, já nevím, 18 nebo musí... No tohle se... je jako kočku. Aha. Neuvádějte mě do rozpaku, já nebudu moc rád. Tak, ale se spadl. Vidíte, aniž bych to, tak jsem našel cestu, což je dobře. Protože to fakt hraju poprvé a je to pro mě premiéra, teda... Hele, tamhle dole, to jsou ptáci. Počkej. Proč tady je jakože to, že mám vylízt? A kámen? No já se nebojím. Abych měl jiný problémy.
To nejde. Hop. A nebo se mám chytit... Ježíš, tady se dá slice. Pečko. Trošku assassin. Jo. Tak teďka bude Ačko, ne? Je konečně něco normálnějšího než pořád. Hop. Střelaj, střelaj, nebo mě trefíš. Střelaj, střelaj, nebo bude Fortnite more. Nic proti každý hře, ale když toho je moc, tak toho je moc. Jak vidíte, zabralo mi to asi 5 minut. Tady jsou bubáci. Já tam nechci, mám tam jít. A pište Pipo s tvrdým I. A nebo Pepo. Ne, to ne. A nebo dvojku. Já tam nejdu. Červená karkolka mě sežere, ne? Co je to? Pojďme. Vymyslet nový, když jsem psal Hypo s 2. OK, Krištof píše, že ne. Ale to neseberu tu lišku, že jo? Co potřebuju tam dolů? Dobře, Krištofe. Bohužel jsme 1 proti 1. Jo, to dám. To je jako včera. Last day of... Hele, ono to zmizlo, já jsem se leknul. Of last day of June. Poslední stream. To byla uklidňovačka ještě další hodinu. No a dneska, kdybyste se dívali, jaj. Jo, mám poslední lišunu. A když skočím dolů, zabije se? Teďka mega parkour, hoši. Teď jdeme. Já to musím zkusit snad ještě jednou. A by to mělo jít. Říkat Bčko. Skrce! Jo. A po druhý good. Já mám rád takovýhle hry. Určitým způsobem ano. Trošku Assassin, trošku Malý princ. Co, červená karkulka, pak příběh o lišce. Počkat, abych neběžel. Kam si? Jo, to půjdu určitě tudy. A tak dál, a tak dál. Slepá ulica. Můžu skočit do moře, ale... Mám skočit do moře? Co? Chcete, abych skočil do moře? Budu tam rychlejc. Ne samozřejmě na tyhle straně, ale na ty druhy. Ne. Tak ti pošlu tanec a 2 skiny. Tak to děkuju. Mně by stačil třeba nějaký skin. Hop. A teďka bych potřeboval kousky těch úlomků, ty fragmenty. No tamhle by se rozštípal. Kámoši, za chvíli seš tu, OK, v pohodě. Nejsem tvojí taťka. Jsi mi říkal, kolik je hodin, ale pojď. Počkat, není tady ještě něco dole? Jo, je, moře. A ty kusy těch úlomků můžou být strčený kdesi. Abych já tu nezabloudil. Už jsem skoro venku. Je dobrý kluk, dobrý kluk. Takže už jsme skoro venku. A díky moc. Slyšeli jste? Fortnite ledovec na mém druhém channelu. Ještě mi nikdo nenapsal názor. Samozřejmě pak ten druhý kousek je trochu sflikovaný, jo, ke konci, protože tam už jsem neměl čas. Počkat, to, co tady mám dělat, teďka mám zahřvat.
Lol. Ještě jedna. Ahoj. Doufám, že jsi vykoupaná a nesmrdíš. Počkej na mě! Lidi, mě jde, jako kdybych hrál to Last Day, prostě ten červencový den. Mě mrazí normálně, jak je to dobrý. Jo, samozřejmě, že tam je, jo. Že u každé hry máte nějaký chybičky, ale když na to zapomenete, tak je to úplně jedno. Takže streamuju 31 minut a abych řekl, že se mi zatím daří. Jo, pokud nevíte, tak lišky ve skutečnosti vážně štěkají. A strašně smrděj. Kdybyste se posadili nějaký chudáky, kteří bohužel zmokli, a tak na ně neřvěte, protože oni za to nemůžou. A tamhle se mi něco otevřelo. Já to tady ještě prošmejdím. To je určitě na nějakou dobu. Prase! Počkat. To musí být ještě jedna cesta. Tak co pak tady je, když to tady je? Nic? To se mi nezdá. A za málo, Krištofe, za málo. Dobře, já to tam bádat nebudu. A chtěl bych najít další kusy, jako. A to už nemusím na to zařvat. Aha. Jasně. Na to zařvu ještě jednou, tak se to celý zavře. Čuně, uhni. Hop. Jo. Ne! No. Pojď sem. Jsem měl dát. Mám to asi 10 sekund. Pojď. Trošku chybíčky se. Hop. No. Dělej. Pojď. Tak, hodnej klučina. Běž za mnou. Nějak liška tady má svůj příběh taky, že vás prostě provází tím příběhem celým. A jako malej princ si snaží tenhle kluk, podle mě bude si ji snažit ochočit. Já kousnu do Rici a bude. Ricinovýho oleje. Musíš si mě ochočit. Jo, to bude podle prince trochu, jo. To jsem doma. To je tak nádherný, až se mi chce trochu jakože po to, ale mám sucho. V obličeji. Ještě jeden a otevřem si další vrata. Ne? Ježiš, tady je hlavolam. Jo, to jsem vám vlastně říkal, že tady jsou puclíky. Takže. Tenhle by tam měl být. Až pojedeš do Bruntalu, můžeš se stavit. To bych rád. Počkat, ale tamhle nahoře ještě něco je. A možná tak pojedu akorát tak pěšky do města. Moři bych se chtěl podívat. To je moje největší přání.
Hele. Sednout si tam, strčit nohy. Neškrab se na zadku. Já bych řekl, že to dneska do streamu, protože když si vezmete, že to jedno kolo má 4 čtvrtky. A tady tudy se dá jít, OK. Nebo se vracím. Jo, se vracím. Pojď. To si myslel, že to hnedka otevřu, že? Musím na tu věž. Páni věži. Co pak, kde pak? Kudy? Dobře. Takže aby mě bylo tak nějak jasno, já určitě musím proběhnout tou bránou, abych se dostal sem. Jo. Zdali se pak nemýlím. No, možný to je. OK, tak jdem hledat dál. Vyřešit tu hádanku. Jdeš tu zpět, is back. Bad week. Nice. OK, víš, to nejde. Páni Eliška mi ukazuje, co mám udělat jako první. A teď tady to. A teď by to mělo být tohle. Ne! Dobře. A nebo tady ten bude první. No! Ach jo. Počkej. Tak jeden bych měl, tak. Ale to musí zářit, že jo? A já to musím stihnout. Když to streamuješ, tak si mě přijde jako kamaráda a zahrajeme Fortnite. Samozřejmě víš, jaký mám nick, tak není problém, abys to tam poslal. Já ti to pak klejvnu. Tohle nebylo správně. Tady ten. Jos! Díky, Liško. Ano, samozřejmě. Ale lidi, máte to v popisku, jak to máte napsat. Já to řeknu asi tímhle způsobem. Můžu? To je... Jak bych to vyslovil? Píše se mohu. Můžu se říká. Asi takhle. Chceš po mně? Ano, můžeš. Já budu foukat na oheň, nebo co? Oh. Já si to stejně nezapamatuju. Mě musíš poslat. Krištofe. Že zase nějaká kombinace. A teďka budu volat tady přesto? To má být co jako? O. Počkej, já to měl dobře? Lidi, kdybyste věděli, jak to vibruje. Kousek, tak, máme vchod. Já jsem hloupej, ale přijdu na to. Fakt, ok.
Krištofe, je to jednodušší. A další, nepište pořád sorry, omlouvám se nebo něco, to byste museli být sprostý, aby to mělo nějaký význam. Tam nedoháluješ? OK. Co teď? Naskočit dolů? Mně se nechce do ty černé dimenze. Tam jsou nějaký strašidelný sochy. Mně tohle neplatí, nemám rád rasismus, pak nějaký podněty, které vlastně sem vůbec nepatří. Někoho urážet. A tak dál, a tak dál. Jinak mi to je jedno. Počkat, ale proč jsem tam měl jít? Ještě něco bude. A chtěl říct, vem si tu ovci, a ono nic. Dobrý, tady to je hotový. Tak to bude něco tam. Nějak vážení, on takhle nejvíc běhá, jo, abyste si nemysleli, že já tady běhám na půl. Skoč tím špuntem do hlavy. Ale tamhle je další hádanka. Počkat. Že bys to skočil, to je blbost. Jej. My ti to za chvíli pošlem. Vážně? Dobrá, no. To budete moc hodní. Já potřebuji tam. A to nepůjde, že? Jasně. Tak, počkat. Ptali se mě potkaní, jestli já je mám rád. Nebudu jim říkat, že jsem pro ně kamarád. Co pak tady udělat? No to vypadá, že je to všude stejný, ale to všude stejný není. Prostě si trhni. Třeba vyběhne... Aha, já už to vidím. Už to vidím. Dobrý lidi, už vím. Jasně. Nebojte si, mě to došlo. Já myslel, že mi chcete poslat tu holku. Tu kost. Tak se ještě nahoru. Tak jo, jdeme halekat zase. Aspoň myslím. Tak, to by bylo. Jste se tak báli a ono by to bylo. Nemusíte mít jazyk, abyste mohli halekat, jo? Je to taky, aha. A bude na tričku radši, že jo? Nebudeme se o tom zmiňovat do streamu. Dobrý, tohle je bez komentáře. Počkat. Tak já musím dát dohromady. Tam se to víc neotáčí. Aha. Já už vím. Menší drobná chybička se vloudila. Vidíte, co uvidíte? Co jste mi provedli teďka? Neříkám, že bych si nepřál nějakou novou, dobrou, milou. Počkat, to musí být tady někde určitě. Ale to není zas tak jednoduchý. Život je zvláštní a musíme se poprat i s tím. No to má být až tady. Co nám dá přednost. I tak. Víte, co by to se mnou udělalo? Já bych se nezastavil celý rok. OK. Teďka to nechtěl.
Necháme vejít, počkej dolů. Fuj, tam lezou šváby, vidíte to? Já myslel, že mi to leze po obrazovce tam napravo. Na ty stěně vpravý. Jsem chtěl ometat. Tak, paráda. OK. Neměl bych si to vzít sebou? A já si to vezmu sebou. Že by to tady někdo šlohnul. A co potom, že? Tak. Tady to zaparkujem, protože mi došel benzín. Kluci, nechte toho, tyhle. Vy jste náhodou věděli, jak jsem hodně na ženy. To nejde, tohle ne, to mi dělat nemůžete. Si to jenom představím. Bych byl asi chvíli vyslintaný, nedokázal bych říct ani a... To bylo nebo ani to ne. Tak počkat. Jo, tady se mi asi nějak otevřou dveře. Dobrý. Já jsem si říkal, já to nehrál. Počkat, teď je tady. Já to nehrál. A jak to protáhnu sem? Nebo tady bude ještě jeden? To je blbost. Aha. Dobrá. Ale chybí mi jeden. Je dobrý vědět. Počkat. Tohle nejde? To jsou nějaký skrytý dveře. No já to prošmejdím ještě dolů. Hele. No. Jak tohle všechno funguje za slunečního, to jak je sám, za měsíčního svitu. Ano, slunce to může být taky, třeba v duši. Jo, a tohle mi v tom brání, takže tohle tady nebude. Tak, pojď. Mělo být snad dobře. Zajouknem tím dalekohledem. Skoč. Nejde víc. Jak to přenesu? To vibruje, ale to není ono. Jaj. Dobrá, otočíme to. OK, systém. To bych potřeboval dostat sem nějak. Jo, hodně se mi to líbí. Vám taky? Bude se o tom radši bavit. Počkat. Ale nic nedělá. Jak to přenesu? To je nějaká bejkárna malá. Počkat. Já kdybych do toho mohl kopnout aspoň. Ale tady něco musí být, ne? Přeběhnu ještě dolů. Radši. I když po těch schodech to nevytáhnu, to je hloupost. Kouzelný plamene. Řekni mi, která z vás je nejsilnější? A víte, co se stane, až se mi to podaří?
Tady přes tyhle dveře to určitě protlačím. Čokoláda. Počkej, jako teďka se bavíme o ženský nebo o čokoládě. Zdůř Twixy, vítej, vítej. Kluci, kluci, kluci. Vy jste viděli, a hlavně holky, jak jsem teďka rudej. Možná víc než ta pláštěnka, co má na zádech. I když ta je oranžová, ale to nevadí. O, ono to tam samo dojede. Mám se docela fajn. A ty? Počkat, nepřenese se to? Prosím. No tak. Ono svítá už. Nestih asi. Jako takhle, něco mě bolí, ale nebudu si stěžovat přece, ne? To je dobře. Hlavně když je dobrá nálada, tady kluci mě docela bombardujou. Hlavně mě dneska potěšil Heavy Rain. Jo, kdybych házel placky a byl jsem klukem, tak to za něco stojí. Počkat, když to můžu natočit do boku, tak tam něco chybí. A už to tam nebude. Já ne, ale Krištof. Krištof tady jede dneska bomby. A když to teďka nepůjde? Ale i moment. Teďka mě napadlo, jestli ty plameny nezhasly. Hele, já jsem si nevšiml ty cesty. Je tady něco ještě? Jo, bude dneska Fortnite, než to vypnu zase. Ale jen tak for fun. Samozřejmě znáte mě, že jo? Ty všechno hoří. Já bych tohle chtěl dostreamovat, ale to se mi dneska nepodaří určitě. Klasika. Ne, to je moc vysoko tohle. Ne, to nesedí do sebe. Takže, kde je ten poslední? Jeden. A tak pojď. Já jsem to udělal blbě. Že s tím můžu posouvat až sem. A tam. No právě. Teď, proč ne, že? To jako nedávno jsem dostal, teďka mi to připomněl. Twixy, že jsem dostal komentář a já jsem na ně odepisoval. Tam to znělo asi tím způsobem. No, ty máš teda crash počítač. Proč tam máš jenom 20 fps, nebo co to tam bylo? Jo, když máš 1050 vlastně OCčko, grafiku a já odepisuju jako první. To víš? Když jedu a honím streamy přes procesor. Tak. A jestli je moje správná dedukce a na správném místě, všecko na správném místě. Je nějaká bejkárna toto. Tak. Teďka to mám úplně blbě, že? Ty už máš, no jo, zase no. Znáš to. Počkat. Ale mě to tak neprdí. Já nejsem ninja. Počkat, já jsem si to zapomněl otočit. No tenhle ten kousek, co tady s tím vergluju, je potřeba tady na tom místě. Asi zítra se můžeš připravit na rušnou noc. Jo, jasně, jasně. To asi je.
Když... Nechte toho, já začnu slintat tady na pup filtr, tyhle. Nebuďte blázni. No, jasně, že to... ono to funguje i ve dne. OK. Kam to zmizlo? Jo, takhle. Teď už to půjde. No, moc to nepřeháněj, bacha na to, jako. I když by to bylo krásný, no. Abych si to rozhodně užil. Šli bychom na borůvky. Nechci Vagban. Bude stačit jenom z téhle hry, z tohohle streamu a děkuji, že jste tady. Proč jsem, no vidíš, už neblbneš. By tam muselo být uvedený 18. Tak. To se spát, tak to můžu dělat i ve dne. No, vidíte, kam jste Krištofe dohnal. To jsem chtěl říct, že tamhle to můžu otočit a funguje to i ve dne a místo toho jsem řekl něco jiného. Ještě raz pověš to té holky, tak dostaneš bána. tak. Nechte toho. Kdyby nějaká chtěla, tak samozřejmě přijede. Dvoje dveře se mi otevřely. A mě by žádná nechtěla. Já jsem moc hodnej, krásnej nejsem. Jako normálně se o holkách můžem bavit, že jo? Pro mě jsou to slečny a dámy. Tak trošku jsem se tady zašprajc. Jako u Bolta, věděli jste Bolta, pohádku. Jsi tam nějak zašprajc, ne? Lidi, je to zvláštní, ale nemám... Ne, počkej ty! Pláštěnko! Bude asi ta dívčina. Vidíš, co děláš, Krištofe? No. Neplakej. Hlavně mi neplačte na chat, prosím vás. Nebo bude celý zmáčený. Tak, že počkat. 1, 2. Tři. No a jaký klíč nebo bránu? Jo, klíč. Těžký to bylo najít, OK. OK, tak na mě nekoukej. Budu na tebe hodnej. Když mi otevřeš ten zámek. No teda. Jsem to tady ještě neprošel. A tady už nic není. Třeba tady je nějaká ta část. Pojďte sem. Pojďte všichni sem. Já asi si budu muset vyrobit nový tričko. Na svůj e-shop. Hele, tady jsem to ještě nezakřičel, pojď. By to moc dobře nefungovalo, tamhle to taky skoro nehoří, nebo jo? Jo, tady to je. Oj. Jo, vždycky jsem si přál něco, ale to je jedno. Hlavně k moři. Ne. Počkat, tam se nedostanu teďka. Nebo jo? Nebo ne? Víte, co tohle je? Dokáže mi to někdo napsat? Já to budu otáčet pomalu. Tam ti... Vista Bebe Horáčková. To by musela být plnoletá, nebo skoro, jako před narozeninama. Já nechci jít do basy. Tak Liško, poraď.
Tady ten to nebude. Aha, tak počkat. Mám jít za tebou? Dobře. No. To ani náhodou, no. Musel bych mít velikánský štěstí a naučit je... Počkat, tady jsou 3 symboly, takže když se podíváme na ten obraz, tam má asi vzhůru nohama, ale ono to tak nevypadá. Tak takhle je to ostrov a to druhý je houba. No. Kdo to maloval? Já to radši zakryju stínem. Počkám, mám tady zařvat? Ne. To se mi otevře později. Prostě jinak barák, jo, abyste si nemysleli něco, co tady vůbec není, tak. Tak sedne to tam. Jo. Onem. Mám, že to otevřu. Krištofe. Nech toho. O tom se můžeme bavit někde jinde. O holkách. Nechcete přece, abych se zamiloval, že jo? Tak se pak z toho zbláznil. Tady má týct voda. Já to nestihnu. Třeba. Ale stejnak. Že takhle tluče z toho srdce. Pojď. To nestihnu doběhnout. Počkat, není tady ještě něco dalšího? Jako děkuju moc krát, ale hlavní slovo má vždycky žena, jo. Já nemám klíč, že? No, nemám, no. Nekruť rukama, ani hlavou, ani ramenem. Nebo bych se stal vemenem. Tak, tamhle je další. Už vím. Pojď, dělej! Dobře. Možná už mám postup. Tohle je první. Zařvi! Ne. Druhý. Ne. To je pravda, že se mi zdál sen, ale ještě se mi nevyplnil a doufám, že to. A vím, že jsem byl šťastný a pak jsem řekl, že to je jedno. Že to řešit ta osoba nemusí. Baj. Prosím. No tak. Že tenhle má roztažený ruce. Moji milí diváci měli roztažený ruce? Nebo neměli? Že měli u sebe? Počkat, není tady ještě něco nahoře? Tak já zařvu na tu velkou bránu. Ještě radši uběhnem. Všiml sis. Díky Bedvíku.
Hele, tady je ještě oheň. Ale to jsem prošel tím spotkem, to není. Bych se vracel, že jo? Jo. To ne, to ne, to ne. Jinak jste mi nenapsali, co to je. Tohle je divadlo, jo? Ale nevím, kde tady bylo pódium, asi uprostřed. Tak kolik jich tam je? Tak počkat. Ten tyky dva špalíky čert vyletěl tam si. To je jedna hlava. Pojďme, pojďme, to musíme dát. No, tak si broukej. Že máš brouky v hlavě, tak si broukej. Tady jsem ještě nebyl. Tamhle jsou další panáci. Ale tam se nedostanem, že? Nebo jo? Ne? Ne? Jo nebo ne? Jo nebo jo? A pojď. Hele, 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 hele. Proto mě sem vedla liška. Moment. Něco jsem přehlédnul. Ono toho tady bude víc. Wow! Tak. A už se domů nevrátíš. Zůstaneš tady. Prčic. No, co teď? Skočit dolů? Tady to nejde. Hej, liško. Aha, jsem. Hodná holka. Jak vážení, asi už Minecraft dělám. Fortnite další season si kupovat nebudu. Ten poslední mě docela dost jaksi zklamal. Ne, to je špatně. Tak si podívej, Pavlínka. Ať. Další věc, Krištůvku nebo Krištofe. Že je neslušné nabádat někoho k něčemu, co nechce třeba. Teďka musím vyřešit tu hádanku tady. Já na Insta nechodím. Pojď. Skoč dolů. Oj, karamba, jak by to mohlo být? Musím na každýho. No vidíš? Má stejně jako já? A to já, skoro stejně. To je good. Ale už o to prosím tě nepiš teďka. Já se pak nesoustředím. A občas na to koukají moje děti, tak pozor jako. Počkej, mám skočit tam, jo? OK. To tady jako. Jdi dolů.
Jo, tlakovka. Dál. Jo, dobrá, dobrá. Říkám, že ne. Ale je to trošku složitější, víš? Já se musím odsaď dostat nějak. Počkat. Jo. To je ono. Jo, teďka by to mělo stačit podle mě. Na všechny. Zem. OK, postup je volný. Já vím, že to nemyslí špatně. Pojď. Všechno v pohodě. Ani se nezlobím a žádnej ban tam nebude. Tak co tady máme dalšího? Jaj. Paní a dámy, neměl jsem skákat. Jo, měl. Pojď, vyskoč na tu trávu. No se o tom jednoduše mluví, ale už se to udělá. Tak to jsem nemusel skákat dolů, že? Aha. To je terno tohleto. Až dolů. Hra na mě nebude hodná, dobře, to je dobře. Na vejce neskočím, že? Nahoru pojď. Počkej, co to je? Je další. Jo, ale to nestačí, mě chybí jeden. Moment. A zduř, Omega. Vedvíku, víš, co máš dělat, díky. Kde je ten třetí? Co je to tady? Nic. On bude až asi tamhle. No tak pro příště. Tady se takhle k sobě nechováme ani nezdravíme, jo? Díky. Nebudeš mluvit prostě? No tak to je jasný, je jediný pravidlo. A to pravidlo jsem si já nevymyslel, ani ty ostatní pravidla. Jinak pokud třeba se mnou budeš hrát, tak tě hold upozorním jednou, pak tě zabanuju a nazdar. A budeš moct chodit hrát, ale bez toho aniž bys mluvil.
Zkoušej třeba u někoho jiného. My jsou na to zvědaví, já ne. My se k sobě chováme slušně a úctivě. Pokud možno. Ale omluvil se, dobře. Budu tolerovat, že se to už víckrát nestane. Takže se v podstatě o nic nejedná. Já nepotřebuji nějaký kontrabandy, ani Q bandy, ani V bandy a všecko dalšího. Jestli tě doma nenaučili slušně mluvit, no tak by ses to měl naučit někde jinde. Protože takhle před holkou budeš vypadat jak největší pitomec, když to řeknu slušně. Tudy to nepůjde? Půjde. Za tohle. A to zapomeň. Za první seš tady poprvé a za druhý si zkazil už reputaci. A za třetí to bude hodně dlouho trvat, než já tě vůbec budu věřit. Abych ti třeba na nějaký stream dal na chvíli moda. No jo no. Někdo si to hned podělá na začátku. A kdy bude? Kolik máme? Lidi, já bych to dal ještě tak půl hodinky. To bych se mohl někam dostat. Ale potřebuji, jo. Kluk se dostane nahoru. Zatím se docela dost daří, nemyslíte? A jestli se nedaří, no tak je to špatný. No, jak zbyzni, odkud jsi přišel. Nazdar. Nazdar, srdečku. Přesně. Pitomcům jsem v životě potkal dost, ale tenhle byl zatím nejzdvořilejší hned na začátku. Jo, trošku se laguje hra, jo. Jak bylo jinak? Počkej, kde pak máme paní Lišku? Paní Liška. Se do toho... Tak co moře bylo dobré? Jaké uvážení. No a pokud by byl stream zabanován, tak ho najdete na Twitchi, na Facebook Fan, ještě jednou opakuju, a na Mixeru. A ještě pak na jedné streamovací službě, což neumím vysvětlit, kecám už. Říct, vyslovit jsem chtěl říci. Pojď. Tak, paní Liško, poraďte mi kudy dál. Rovnou za nosem, milý hochu, rovnou za nosem. Jestli dojdem pro ten klíč, ať můžem postoupit. Teď jsem přišel z práce, udělal jsem si kafe a na Fabu jsem viděl, že streamuješ, tak jsem došel. Dělal jsem... Jo, já si vzpomínám. A moc krát děkuju, stejně. Vem to. Hej, výjimečně, jinak pár streamů už bylo i mimo, že jo, já na Facebook, co jsem si všiml, tak moc nerad. Ale ještě musím najít tady další klíč. Víte, co to je? To je z Moduritu, ne, to není z Finga. Dej to tam. Vraž to tam. No. To ti to trvalo, ty. Ty jsi měl někdy náladu dát, jo, klidně, není problém počkat, ale on má jenom jeden klíč. Tak kde je ta moje Liška? Liško. Aby něco nebylo ve vodě.
Takže uděláme testovní potápějící plavací kurz. Jdeme na to. Dolů. Zdali se neudusíš? Jo, udusí se, pozor. A tomu nemůžu pravit, že jo? Nic není. To dáš? Jsi borec. Abych první a půl vteřině už polikal vodu. Ale nebojím se skočit a lidi mi nevěřili tenkrát, že jsem skákal, což je vlastně podle skutečnosti. Počkat, ale tady se mi třeba něco otevřelo, že jo? Že jsem skočil do 3,5 metru. A prostě jsem neplaval. Kamarádi mi nevěřili. Počkat. Bylo tady na tom hradě? Hop. Neotevřel se něco? Ne? Tak mi poblikává ovladač, to už je vybitej. Je ta. To je bembeřice. Ježíš vážení a milí, já jsem ocas. Já tam budu muset zdova nějak. Doufám, že to půjde. To už asi ne, ale... Šalalí. Počkat, hodilo mě to na druhou stranu. Nehodilo. Ach jo. Víte, kam jsem měl jít? Tady přes ten most? No já to podělal. Nebo tam vyskočíš? Ne. Tak to bude někde jinde. Zase jsem něco přehlíd. Není možný. Kolik máme? Hlídejte mi čas. Já koukám do chatu. Částečně. Nazdar, nazdar, seš tu novej, pokud chceš, je to všecko na tobě, nebudu tě upozorňovat, samozřejmě to znáš, díky moc. A doufám, že se ti tady mezi náma bude líbit. Pokud tady potkáš nějakýho týpka, tak ho okamžitě nahlas, když se bude chovat k tobě neslušně, rasisticky a jiné věci. Jsme lidi a měli bychom si pomáhat, ne se prudit. Jo, tamhle něco. A to čuně mě zase nepustí, že jo? Paráda. Fuck, to se like... Jako vážně, počkat. Ty dostaneš? Teďka dostane velký jablko. Děti, žrádlo! Vem si to. Máš zvodneček, díky moc. Jak ti doporučuji, Heavy Rain. Zdeňku, prosím tě, dokážeš napsat? Jo, já potřebuji dostat to prase sem a jinak se tam nedostanu. OK. To jsem dneska dostreamoval. No právě, že jo. Tak, čuníku. Hej se, pojď napápat. Hodnej kluk. Hlavně dodržuj pravidla, ano. Je jediný pravidlo, já jsem pravidla nevymyslel. Pokud si chceš zahrát Fortnite, tady Bedwick ti to napíše. Co musíš dodržet. Když se samozřejmě jedná, je tam pokud je tam 18+, a bylo by to něco pozdě večír, tak to je zase jiný content. Počkej, kam to zmizlo. Dveře. Ne! A to se ještě u mě teda zatím nestalo, ale stejně ono, když budeme na sebe sprostí, tak nebudeme mít nikdy nic. A když budeme chtít nějakou vysněnou věc, takhle řeknu hloupě.
Samozřejmě každý musí vědět svoje. Ne se chovat jak hovado. To je tohle. Ukradli jsme to od toho. Wow. Víte z čeho to je? Z Hvězdný brány. Polož gulu, aby se ti rozsvítila nová gula. Wow. Počkaj. Aha. Zahodil blbě. OK. Koulí mám dost. Moje oblíbená hláška, nech mi koule. Okay. Dá se to položit. Tak. No tam ale nezůstane, že jo? Jasný. Ne, já ji chci položit. Pojď, kule. Jack by mě asi trefil. Já se tam dostanu i bez toho, ale musím to rychle zahodit. Pojď. No! Pojď si kouli, jo. Počkat, nedělal jsem na tohle stream? Ne, jakože na tohle hru určitě, to vím. Ale hoď si koulí. Tak, počkat, teďka se musíme postavit správně. Jako kdyby jsme hráli my dva. A... Nemůžu to oběhnout? Mami, prosím, můžu to oběhnout? Mami. To jsem dal tu lampu. Skoro? Nebojte se, mně se to podaří. Kolik máme? To bych mohl stihnout ještě. Vem to. To je silnej kluk. Akorát by mě zajímalo, kde má zásuvku. Lezej! Kupi! Máme to. Kluku, jsme dobří. Pojď. Vrčíme to do nových zásuvky nebo vypínače, berte si to jak chceme. A jak chcete. Tak. Ohoho. Já mám strach. Co? Jo, nahoru, dobrý. Padá. Jsem si ochočil lišku a od té doby na mě štěká jak stará ženská. Ale tahle se aspoň nechá pohladit. Po kožíšku, přes kožíšek, za kožíšek, přikrej se kožíškem. Je kožíškovaná. Vážení. Ajaj. Jo, aha. Ty proč mám dát? Jej. Moment. Takže tím pádem tenhle to nebude. Jo. A co dál, že? To je dobrý. Na jednu stranu je to fajn. Když nemáš guli, co s tím uděláš? Jo, tamhle je další, aha. Potřebuju 2 gule. Vidíte, nakonec došlo na objekt gule. Ale gulage tu není. Bedvíku, neříkej mu to. Tak. Počkat. Tady to je otevřený. Ještě jednu. Prosím, ať tam je. Au, to bolí. No.
Jo, já už vím. To je šikovnej kluk, Emi. Vlož to. Takhle. Vylez. No tak, pojď. Totiž když ji usadím, tak mi tam ta zmizne a tamhle když ji vezmu, tak vlastně zmizne tam ta, že jo? Jo, tohle sjelo. Je na prostřední dveře. Super. To budu mít. A mohl by se schytit taky někde jinde. Ale koulelo se, koulelo, pojď. Tak. První zátaras je zavřený. A já bych řekl, že už teďka otevřu dveře. Protože tamhle to sjet nemůže. Very easy. A na co tady budeme civět? Mám kluč? Nevím ho ale. Je zima, zatopíme, ne? Polem se trochu medem. Tady tu stěnu pěkně sjedem. Tak, počkat. Teďka to bylo tam zpátky. Doufám, že on si neublíží, když se mi to tady zavřelo. Vezmu radši tudy. Jo, super, on je borec. Prase uhni. Díky za pomoc. Nějaký moc rychlej. Hej, co ty tam děláš? Sundej tu pláštěnku a ukaž toho hlavouna, co tam máš pod tím schovanýho. To je pán ty lišky nejspíš. Tak, co se stane dál? Teď říkáme, to je malej princ. Mi nikdo neříká, že to malej princ není. No, teďka jsem koukal na ty dva obrazy, co tam jsou. A kde máš růži? To je na 14 dní tenhle most, lidi. Dobře, a půl. Se nezdá, že by to bylo tak velký. Tak pojď. Musíme to ještě pár stihnout, než to budeme muset zastavit. Hop!
Je tam. Vyběhneme do věže. Já tak udíkej. Mi nestačí ovladač, nebo baterka asi skoro klekne za chvíli. To tady bliká na mě půl hodiny. Hop. Jinak jsem zapomněl upozornit, pokud je stream i na fan Facebooku, tak je dobrý, že tam můžete psát, ale nevím, jestli se bude zobrazovat. Teď zkusím vyřešit chat, jako mě se zobrazoval, když někdo psal. Hele, koulelo, co to má být? Měsíc? Chytit se to nedá. Ach, běda. Pozor. Hustý. Chci domů. Bych byl za hodinu doma. Já můžu vracet čas? Ještě moc málo. Čekat? Tak jedno bych měl. A co s tím dalším? Asi jsem to přeběh. No. Můžeš tam vejít? Ne? Musím otevřít 2. Kolik máme? Ještě mám 8-9 minut. Představte si, že by všichni chodili pozadu. No jedno mám. Víte, jak to vibruje, to je šílený. Jenom ta jedna socha. Kde je to druhý? Lebo to funguje ještě jinak. Je mrtvej. No, teďka mám blíž kameru, super. A to není všecko. To má být půl měsíc. Jo. Já když budu točit dopředu. Já nevidím jako. Jedno mám. Co to druhé? Tady někde musí být. Hele. Jasný. Chce být jakoby 2 postavy. Jak je těžký, když mám jít dopředu. To bude za slunce, ne? A proč mi házíš první? Oj. Vibration. No nic, vážení a milí, já bych to teďka už utnul. Pokud se vám stream moc líbil, nezapomeňte zanechat komentář, budu moc rád, když ho sdělnete. Na Twitchi, na Mixeru, na Facebooku, nějak se projevte, hlavně tady.
a podpořte mě, díky moc a hlavně přijďte zase a buďte tady celou dobu a pokud chcete odejít, tak si dojeste nějaký popcorn, nebo občas bývá velikánská sranda, anebo plácnu nějakou hovadinu, které se dá zapřemýšlet, vymyslet nějaký for. A jestli chcete fakt další stream z tohohle, byl bych moc rád. Tak, aspoň jednu kouli, anebo 2. Nezapomeňte dát tady pod stream. Díky moc, že jste tady byli. Já se jdu ještě přichystat na Fortnite a ten mor a zahrát si s klukama. A vy můžete přijít taky. Budu se na vás těšit. A pokud jste stihli nějaký předchozí streamy, třeba Heavy Rain nebo Last Day of June, tak se podívejte, je na co se dívat. U toho jednoho i druhého si můžete poplakat. A zase příště. Je možné, že tento stream vážně bude jenom na Mixeru, na Facebooku, ale ne na YouTube, protože YouTube se rozhodne ho zabanovat kvůli té hudbě, co tady hraje na pozadí. Toť asi tak vše. Jo, ještě takový menší detail. Pokud jste si neklejvnuli teďka týdenní hru od Epiku, tak si to klejvněte. Možná, že je to multiplayer, tak máte možná šanci. A pokud to nebude multiplayer, tak máte stejnak šanci si se mnou zahrát někdy. Ahoj. Asi tak za půl hodiny.